Okay. So we start, yeah? Before we start, I just want to know how everyone is the language. Yeah, great. Bychom chtěli vědět, kdo mluví anglicky. Jo, ok, dobrý. Tak Pantera mě poprosila, že já budu překládat, protože velice dobře rozumíme se. A občas je to těžké v angličtině pochopit ty slovy, ale já nemluvím tak správně česky. Tak doufám, že to bude rozumět. Rozhodně jsou překladatelé tady, kteří můžou dělat lepší. Tak jestli něco není rozumět, prostě říkejte to. Jo? Ale našli jsme to minulý, nebo stalo se to, že to bylo větší risk, že ten, jestli to dělá Čech, který překládá, hodně věcí nechytá. Tak zkusíme to takhle. Jo? Ale nebojte se říct, že nerozumíte. Já o tom vím a jsem ready. So I'm just saying that we do the translation this way. And if they have any trouble understanding the language or the concept, they just stop and say, You know, I mean, loosen up. Come on, girls and boys. Relax. It's like, you know, like, you see? You know, come on, get relaxed. I mean, when you want to listen and you're in kind of like position where you still have a mask on, it's very difficult because your head will always say, is that all right? Do I think the same? You know, and you're still in this judgment stuff. Pantera říká, že to je dobrý uvolnit se, protože když máme stav tělo hodně takový přísný nebo prostě v stresu, že pak funguje mysl extra, navíc. Se ptá, věřím tomu, je to tak a tak dále. Ale ona dává učení ze srdce a je ráda, když všechny jsou uvolněný a opravdu říkají, hele, co a tak dále. Ne, že chce, že budete ji rušit, ale že se cítíte pohodlně. So, I'm going to talk about me later. But first, you guys came to know about the Nawal, and then maybe about me. You can ask, but now I think we should start talking about what is Nawal. Yeah? Tak bude o sebe mluvit potom, jestli budete chtít, ona může něco říct na konce, ale vy jste tady, protože chcete vědět, co je Nawal a co k tomu má říct Pantera, tak takhle bude začínat rovnou na tom Nawal. So what happened when we get 3 years old, 4 years old, we start to do stuff to get love from the others. Když jsme 3-4 let, začínáme dělat věci a že můžeme získat lásku z ostatních. Strategie. Začínáme užívat strategie získat lásku. So this happened like natural rise and these are masks. Aha. Tak to přírodní chování začíná. Naše přírodní chování začíná být přikrytý. One more time. Say it again. Sorry, I got distracted. It's about it's about the mask we have on with and we think we're like this. It's normal, but it's still a mask. Začínáme v tuto dobu vytvořit naše masky a myslíme, že to jsou my, nebo jsme takoví. Ale to byly strategie, co vytvořili jsme a že můžeme cítit lásku, nebo získat lásku. Okay. In the Nawal workshop, the first thing what we try to do is to figure out which mask is easy to take off. V workshopu Nawal děláme první věc, což je zkusíme pochopit, který která maska je nejjednodušší sundat. So why we do this? Because when we do this, we can do the work we are meant to do. Because when our soul decides to go on earth in a human body, then it's because you have a mission here to do. And the mission means not just one part, it means a lot of different parts to get to one point, you know. So it's like a lot of stuff which goes to one point.
That's why people can do different things very good, not just one. Tak to děláme, protože když můžeme sundat ty masky, pak pochopíme, kdo jsme opravdu a proč opravdu jsme tady. Protože měli jsme mnoho cestí, už máme mnoho schopností, ale když pracujeme nebo jednáme se světem přes ty masky, ani nepoznáme, jaké jsou naše přírodní síly a naši duchovně povolené. Javid, dehalaka. Javid, dehalaka. Mama, he's at the home. No, Bella, ayakiraka. So, the part which brings you away from your heart, the largest part, or the farthest way distance from one pole to the other, actually is where your head can go away from your heart. Yeah, this distance can be much more larger than from the North Pole to the South Pole, right? Tak ta daleka může být opravdu ohromný mezi naše srdce a naší mysl. A ty masky dělají tohleto, že opravdu odděluje srdce a přírodní bytí z masky a mysli. Kdo myslíme, že jsme a kdo jsme. So the Nawal is actually talking about the Nawal how I understand it. If you talk with Mexican people, they will tell you a different story. But I can just tell you what I learned about the Nawal, and I learned it from Great Spirit. When I was 13, I had this big, how you say, vision. Jo, ona bude mluvit o Nawalem, jak Pantera to prožila a jak ona to pochopí, jak žije. Jestli budete mluvit s lidi z Mexika, oni pracují s tím malinko jinak, tak můžu říct jiné věci. Ale ona mluví ze zkušeností. To jako bylo bod, kde to začínalo, bylo jí 13, měla velký vize. So, your soul and my understanding from Great Spirit is connected alive in a human body. Tak jak to pochopím, jak velký duch mě ukázal, že ten náš lidský duše je prostě, it's connected in the body or it's living in the body. Like, you know, how you feel your soul inside your body. Mm-hmm. Yeah, the same. Jo, že cítíme, že máme nějaký duše v naší těle. The same like in a stone. Yeah, in a rock somewhere, whatever. Maybe this is why you have this wish to go to this place, because there's your soul connected in a stone. Je to možné, že naši duše může být připojený na místech nebo v objekty nebo and in a plant. V rostlinách. That's why a lot of cultures people say everybody have their plant for what they need to heal, yeah? V mnoha kulturách říkají, že každý má svůj rostlina, který může jim léčit. Jako duchovně, že ta rostlina a ten lidský duše má spojení. And the animal. A taky zvěřátka. So it's again 4, yeah, like in the medicine wheel. So we always believe in this holy 4, yeah, like the 4 direction, you know. Tak my věříme v posvátní 4. Tak 4 směry, 4 stopy v medicínský kruh, léčivý kruh. So the Nawal from the animal, which I start first to connect with, so people can start to live their life without doing favor for the others. Yeah. And if you're not in love anymore, you just go, you know, and you're not like, oh my God, but yeah, she was thinking, or he was thinking, you know. You can do what really you need to do because you're much more connected with your soul. And you know, what is the purpose of this moment? Because we are in process. If it was too much, Ne. Tak ona začíná pracovat s Nawalem, který je spojený s vnitřní zvěře, protože přes toho najdeme naší přírodní proud
a pak zastavujeme dělat věci pro ostatní, nebo jen pro ostatní. To znamená, když potřebujeme končit vztah a neděláme to, nebo děláme to pomalu, protože já nechci ho blížit, nebo musím být slušná, nebo něco. To prostě jsme oddělení od té přirozené reakce, nebo přirozený proud, který nás říká, co chceme a kam máme jít. So, when you look as a cat is a very good teacher for a clean ego. Když se díváme na kočky, oni jsou dobrý učiteli pro čistý ego. Yeah. So if he needs to have a massage, he just go like, hey, massage. Yeah. You know, he don't is embarrassed. Jestli něco potřebuje, chce masáž, prostě jde a říká, potřebuju, dělej to. Yeah. A nestydí se. And usually a human being is like thankful for it, to give the massage. Aha. A většinou člověk je vzdečný, že může pohladit tu kočku a dělat tu masáž. So if you go, a human being goes to another human being and say, give me a massage, do you think the other one will react like, oh, I'm thankful, and you go, Tak jestli děláte jakýho jiného člověka, myslíte, že ten člověk bude říct, ano, já to chci dávat masáž, a jestli vy budete opravdu to přijmout. Yeah, it's s radostí. The mind starts. Mysl začíná. Yeah, really like weapons start. Jako zbraně. Yeah. So, Nawal don't have a moral. You know moral? Yeah? Nawal nemá morál, nebo morálský chování. Moralistický chování. Morální asi. So, and I believe in a lot of different believers, they're talking about the same thing I'm talking about now, but not through the animal, maybe through other stuff, you know, but in the end, the knowledge about it now, while you will find in all kind of beliefs. Že můžeme najít tu moudrost Nawal v mnoho různých kulturách. Možná nemluví o tom jenom přes tu vnitřní zvěře jinak, ale můžeme to vidět v té jiné kultuře, v té moudrosti. So now we can look at the both mothers. Look at their eyes. Look at their faces. Můžeme se dívat na ty matky, na její oči a na její tváři. They are with the baby, because of the baby, in a big Nawal process, because they're much more instinct than human right now. And you can see that in the face. Protože mají ty miminky, tetko, jsou hodně v Nawalem, protože jsou daleko víc v instinktu než normálně, nebo než ostatní lidi. A je to vidět. Yeah. The person who really know, I can do this good and this good and this good and I'm perfect and that and this I don't want to do, is also in a very good, clear Nawal process. Typ člověka, který ví, já můžu dělat tohleto, what did you say? I'm good at that. Jo. I'm good in this and I'm good in that. And, jo, tohleto dělám dobře, tohleto dělám dobře a to vůbec nebudu dělat a to nelíbí se mě to. A to je člověk, který taky je hodně v instinktem a hodně v Nawal. Okay. So a dog, actually I never saw a human being is a dog. I never saw this. Because the dog for me is the only creature, which knows unconditional love and know how really to enjoy it. Tak pes je jediný zvěř, co Pantera neviděla v nikomu v lidské podobě. Říkala, že pes je jediný, který pochopí a žije v bezpomínečné lásky a umí to totálně přijmout. Because you love to be in unconditional love situation. You like it? Just test for yourself right now. Můžeme se zeptat, jestli máme to rádi, být nebo přijmout bezpomínečnou lásku. You like it? Yeah? So I beat you and you'll still love me? Yeah? You like that? You're crazy.
Unconditional love is not healthy for a human being. It's not good for you. Bezpodmínečné lásky není zdraví pro lidský bytost. Because Není you to have zdraví. condition. Protože my máme kondice. Máme And it's podmínky. important to have condition. It's important to say till here and finished. A je to důležité mít podmínky. Jenom až sem a pak ne. And it's also important to see this is a process of a part of my life, and maybe in another process, like, you know, some people for a time they've been eating meat and they love it, and then they had a time they don't want to eat meat and they just eat vegetarian food. And this is a good decision, both of them, yeah? But it's just a different process. Že je to důležité taky, protože máme cykly a máme jiné doby v životě, tak občas může být člověk, který hodně jí maso a pak zastaví, pak hodně je vegetarián. A to je dobrý, že prostě pro tu dobu v jeho životu potřeboval něco jiného. A je to dobrý, že mohl to změnit podle ty podmínky, co potřeboval. So the Nawal don't have taboos. Tak Yeah. Nagual nemá žádný tabu. Which don't have to mean that unconditional love, when you don't like to have unconditional love, if you really are aware of your condition, that you have a taboo. That's not the same stuff. Neznamená, jestli máme podmínky, nějaké hranice, neznamená, že musí být tam nějaký tabu. Je to jiný. Tabu a podmínky nebo Because hranice. education in Europe is about the very big church infusion in the kind of education of people. Vzdělávaný v Evropě je hodně, mělo velký infuze přes církvi, náboženství, mysl a přístup. And there is a lot of taboos, and these taboos are masked. A v tom jsou mnoho tabů a jsou maskované. And there you have also then the moral stuff, like if you've always been falling in love in a woman as a man, but one day there comes up this other man and you just thrilled, then you have maybe a big taboo and a big problem. Or the gay boys who say, hey, I'm gay, and they made it and everybody knows it, and they had a lot of problems. Suddenly there comes a girl, they even have a bigger problem. Tak jeden případ je, když je muž, který celý život chtěl a miloval s ženami a najednou má magnetismus nebo atrakce s jinými mužemi, že je to opravdu tabu. Ale i na druhé straně, když někdo je homosexuál, už to říká všem a pak potká se s ženou a něco tam začíná, to může být i ještě horší pro ní, protože je hodně identifikovaný s tím, kdo je jako homosexuál. The same thing happened with spiritual things in life. You know, if you suddenly see a ghost, you know, or you know somebody who have experience like this, it's still something like you can't really talk about, yeah, because there's still this blocks from the church, like guilt and somebody, you know, it's like, you know, or the dealer upstairs, you know, because church actually what they do is give education with fear. So I don't believe that Great Spirit is a dealer, you know. He will love me anyway. If I kill somebody or not, the sun gonna shine, you know. Tak, že ten církev, ten vzdělávání přes církve bylo hodně přes strachy a kontrolu. A Pantera říká, že ona nevěří, že velký duch takhle odsuzuje, že ona věří, že ta láska od velký duch je, když ona zavraždí nikoho a když ne, když zavraždí nikoho, stejně ta slunce příští den přichází. Yeah, so the animal inside of you is the one who comes easy out, and you've all been living this before in your life when you get angry and you're out of control, like, you know. Tak někdy zvěře nebo náhval je ten, který velice jednoduše leze ven jako sám. A my to všechny známe a většinou to známe, když byli jsme naštvaní. Okamžitě naštvaní na něco. Yeah. You notice? Yeah? Did you ever been very angry? No. Andělka.
Okay. So the same thing is because it's this chakra. I don't know if you know. Nawal is here. Nawal je spojený s prvním čakrem. So it's also sexuality. I mean, Sexuality. for us, the most closest point you are with God or Great Spirit is when you come to orgasm. Nejbližší bod pro nás, nebo ten bod, který pro nás nejbližší jako sladený s Bohem, nebo býtý s Bohem, je orgasm. And this is, for example, also a big taboo thing. Why, actually? I didn't understand that ever. A to taky je takový taky tabu, což ona nikdy nepochopila, proč dělali z toho tabu. When you look at a child like, 5, 6, normally they don't like that you watch them when they change the clothes, they don't like to see naked. Když pozorujete děti, který má 5 nebo 6 let, často přichází čas, kde nechtějí se ukázat, nebo nechtějí být nahatý před ostatní. Yeah, so they have a natural kind of ashamedness. Tak mají nějaký přirozeně studa. Because they know this is the most holy spot, because this is where it starts. Protože oni znají, že to je nejposvátnější místo v těle a že tam všechno začíná. So it's holy, it's never dirty, or kind of like funny ideas. I even don't have idea what to do. Tak pro nimi je to posvátný, není to něco jiného, nebo ty různých prostě pohledy na to. Je to posvátný. Yeah, so what you see that people give a lot of attention to all the upper part. Yeah. Vidíme, že hodně lidí pozorují nebo dávají pozornost na ten vršek těla. But how much attention you give to this part a day? Ale Maybe when you go to toilet, but yeah. Kolik pozornosti dáváme druhý část těla? Přes den, jako málo. Možná když jdeš na záchodě, ale jinak. So the animal is taking care of the whole body without any expectation. Ten nadval, ten vnitřní zvěře se stará o celé těla bez očekávání. You don't make a difference between this part or cleaning the ear. Yeah. So Nedělá rozdíl mezi jako čistý ucho a něco jiného. Prostě je to celé tělo a neodsouzuje. So what happened when I take care of all my body in the same way, then the energetic rise, I'm flowing much more. I don't make blocks. Když se starám o svoje, PANTERRA říká, když se starám o svoje tělo, všude stejně, dávám stejně pozornost, pak zůstane víc otevřena a neudělá v sobě bloky v těle. A kid was 4 or 3 or 4. This is normally when the nawal stop, yeah, to be natural. If you leave the kid in this kind of thing, and in the education, you even force them with the ritual when they get 6, yeah, because when they're 6, they ask, they want to have religion, yeah, or they want to believe in more. Yeah, they want to get more connected. So that's why with 6, people bring kids to school between 5 and 6, because in all kind of cultures, this was when the kids start to get education to be a grown-up person, right? Tak ten nadval zastaví být totálně přirozeně kolem 4 let, když děti je 4. A pak rok potom, nebo rok a půl potom, začíná být hodně zvedavý a chce iniciace. Hledá, prostě začíná se ptát a tak dále. A většinou kulturách s tím začíná školu, nebo školení v 5-6 let. So the animal, like the kid in this time, never think he's ugly, not good looking, not good enough, different when they, handicapped people, they realize then. But until 3 and 4, they're like this, or, Do 4 let nikdy nemyslejí, jsem ošklivý, nebo nemůžu, nebo i handicapovaný děti ani nevšímají, až do 5, tak 6, že je něco špatně. Or you realize that your father didn't want to have a girl, want to have a boy.
and you start to be like a Nebo boy. dozvíme, že táta chtěl kluk a ne holka a pak začínáme chtít být víc klucky a že můžeme mít spoj s tátou. And this time is also when sexuality is very big time. A to taky je čas, kde sexuality je hodně silný u ty děti. Yeah, we start from this time to look for this. And why we do this? Because inside we have our Nawal feeling, which just want to make love and get more kids. You know, we actually, this is the mission, first mission, you know. Not for everybody to have kids, but if you get a child or not a child, you go for it to get one, you know. Začíná taky v tuto věku hodně tu sexuální energie a projev nadval, protože to je náš prvotní úkol tady. Prostě spojit se sexuálně, mít děti. A když nemáme děti, prostě fyzicky stejně půjdeme za to. Prostě děláme tu cestu, že spojíme sebou, se spojíme sexuálně a hledáme spoj s Bohem. And you are very connected with the mission. Why you born? Why your soul wanted to be incarnated? Until 4 or around 5, 6? Yeah, when you get 6. Tak kolem 6 let ty děti jsou hodně spojený se svojí mise tady. Proč inkarnovali se, proč jsou tady, co chtějí dělat. That's why when the education in this time starts to have a lot of mask, you have to have this and this to be a lovely child and to get accepted in a community and whatever. You have to know that in a tribe, all the kids grow up together, and father and mother have their relationship outside the tribe. Yeah, the love relationship never is in the tribe. In the tribe is the growing up, living together, big family. Tribe is the name of a huge family, you know. Because we are all related. Even you Czech people, we are related. Tak v kmenu ten vztah mužský, ženský je mimo ten kruh, je to vedlejší. Ten hlavní spoj kmen je rodina se starat o děti spolu a se starat o kmen spolu. So that's why in this kind of idea, when you get a child, you have a lot of older women who's doing it with you together. And if you have a problem with your boyfriend, husband or whatever, you know, that is outside. The child never will know what is going on between mom and dad, you know, because it's not a topic for a child. Tak pro tu komunitě, když přijde, nebo když se narodí miminko, tam jsou spoustu další ženy, starší ženy, které taky se starají. A jestli je problém v vztahu mezi muž a žena, ty děti ani nebudou o tom vědět, nebude všimnout, protože není to tak důležitý, ten vztah manželský nebo mužský ženy. Není to téma pro děti. Ty děti nemají řešit, co se děje mezi muž a ženou. A tam jsou spoustu jiných lidí taky, kteří pomáhají a se starají o ty děti. And this is the most biggest topic in my private consultation when I do the family consultation in a spiritual way. It is always the thing between father and mother making up their things with the children. Tak to je největší téma, když Pantera dělá osobní konzultace nebo dělá konzultace s rodinou, že nejčastěji je problém mezi muž a žena, který pak udělá stres nebo něco s tím dítětem. So in the workshop, what you remember is actually the states between 4 and 6. Tak ve workshopu pamatujeme tento čas nebo tento stav mezi 4 let a 6 let. So what happened there? It happened that you fall in love with yourself. Tak přes ten proces zamilujeme se do sebe, zase. And you really get the knowledge of everybody as holy, and you see the other people in the workshop also as holy person and as a teacher and as a mirror. A pak vidíme všechny jako posvátní, ostatní, a že ostatní všechny jsou zrcadla. A začínáme vidět tu posvátnost, ostatní prostě kolem. So what happened there is your ego disappeared. Tak ego zmizel.
and you're really in a circle. A si v kruhu zase. So I learn from people and people learn from my guardians, but I'm just guide. Yeah, but it's not that I know more or less, you know, we're still in a circle. Tak Panterra se učí, ti lidi naučí i jejich vůdce, taky učí ty lidi, ale není to, že ona to vede, ona how you do it? I guess you're not leading it, but you're accompanying. I'm guiding. Yeah. I'm just guiding the process. Že dělá průvodce přes ten proces. Yeah, because I did it when I was 13 and it was the best thing in my life. Protože to mě se stalo, nebo ona to dělala, když bylo jí 13 a bylo to nejlepší věc, co jako v životě. Because the freedom when you don't have any morale, yeah, and if you don't let the mess come on you, and then when a mess comes, you can see it. Wow, that's a mess. Do I really need it? Tak ta svoboda být v tom prosítit se, to znamená nebýt morálně na chvíli a poznávat, jak cítí, jako ten pocit maska. Tak když začíná proházet, nebo když nějaká maska přijde, anebo i zvenku, když je projekce, že někdo chce na nás dávat nějakou masku, můžeme to poznat a rozhodnout. Okay. I give you an example. Like, you have a roommate, or you have a friend, or your boyfriend, your girlfriend, or your husband. Máte kamarád nebo spolubydlící. Wakes up with a bad mood. Probudí se s špatnou náladu. Why you have to feel guilty about that? Proč vy musíte mít pocit viny kvůli tomu? It's an adult person, it's in a bad mood, okay, so... Je to dospělý člověk, má špatnou náladu, tak je to jeho věc. If this process is necessary, you know, but you don't have to think you are guilty for that situation from the other person. Jestli ten proces je důležitý pro ní, fajn, ale my nemusíme cítit, nebo ty nemusíte cítit vína kvůli jeho proces. The cat never would think that she is a victim of the bad mood from the owner. Never. Kočka by nikde necítila, že je oběť špatnou náladu někoho jiného. But a child, when the father gets in a bad mood, thinks ale děti, když táta má špatnou náladu, okamžitě myslí, že to je jeho vína. Yeah. Tady ty myslí. So actually it's a big healing what is going on unconscious, yeah, with your love feeling about yourself and what is allowing you to love yourself and what not. Yeah, because Nawal is pure love for yourself in an animal way. Tak je to The Nawal workshop is actually about love. So you can feel the love for yourself. A jak cítíme láska, jak můžeme prožít láska pro sobě? And you don't need a reason why, it's just natural. Bez důvodu. Je to přirozené. Like an animal. Jako zvíře. Yeah. The other thing is, in the end of the 14 hours of the workshop, you are like 14 hours almost blinded. Druhý věc je, že na konci workshopu, který je 14 hodin a většinou ty hodiny jsou s provázkem na oči, prostě bez vidění. So you really can check yourself without making a show for the others. Tak můžete opravdu být se sebou bez toho, že musíte ukázat nebo vnímat ostatní. Yeah. So what happened? You start to smell. Tak začínáte cítit věci jinak. We eat something, you have a different taste. Jestli víte, ten chuť je opravdu jiný. And your instinct gets strong, like with this both. A instinkt začíná být hodně silný, jako ty matky. Yeah, when the baby wants to have something to eat, she already has milk pushing out. Když to miminko chce jíst, tam mléko už tam je, už proudí.
So in the Nawal workshop, actually the biggest healing for everything what happened to a human being in all these years, which I believe is the conflict about love. If it's okay to love myself, or if it's okay to be wild, or if it's okay to be okay. Tak říká, že myslí, že největší téma v tuto dobu je ten konflikt o lásky. Jestli je to možný být divoký, jestli je to možný milovat, být milovan. So, a woman small like this in the Nawal workshop, she was in trance. I make a guided trance with music and so on. Tak žena v workshopu, který byla v trancu, Pantera dělá proces, kde začíná trance, tak ona byla v trancu a byla malinkatá žena. She returned in a beer. Ona se vrátila najednou byla v stavu medvěd. And she was dangerous. A ona byla velmi nebezpečná. Yeah, she had suddenly so much power, and she was like so much in, because what happened, you're still in your body, yeah? Tolik síly a věc je, že co se stane je, že si pořád ve svoje tělo. But you're also totally conscious in the animal body with the smell, with the weed, with the instinct. Ale taky jste vědom tu zvěřácké tělo se vším všude. Tak můžete čuchnout věci, jak tu zvěře, cítíte, že jste tu zvěře. So what I sometimes do, I provocate, I make something like this. Tak občas ona dělá provokace, ty zvěře, jako když jsou v trancu. So they can react in trance, and she was like, wait, A yeah? že můžou reagovat, a ona dělala tohleto. And she was like, and I was like, what? Yeah? So, No právě. yeah, so it's okay, she's okay. Yeah? So, but this power for this little girl, because she really thought she was a little girl with any power, you know. Ale prožít tuto sílu I'm sorry. bylo hodně důležité, protože tato žena opravdu myslela, že je bezmocná, že nemá sílu. Yeah. So after this workshop, she really had a transformation in her life. Tak po workshopu opravdu měla transformaci v životě. She's still small and skinny and little. Pořád je malá a chubená. But she have a autoestima, how you say? Like, Self-esteem. yeah. Ale má velkou Like the sebevědomí. beer. Jako medvěd. Yeah. And the help also is the divine help, and it is the connection, because an animal is very much connected with Great Spirit, and if you know your holy part inside yourself, and you love yourself, and you really appreciate every pore in your body, you know, then other people will start to appreciate you as well. Tak to posvátné v tom je hodně, že ten nahvál nebo ten vnitřní zvěře je hodně spojený s velkým duchem. Tak když začínáte opravdu být v kontaktu se sebe každý čas a opravdu přijímáte se a milujete se, pak ten vztah s velkým duchem, duchovně všeobecně, začíná být hodně silný, nebo se vrátí na stavu, kde je to v jednotě. So with 13, I was getting this initiation by Great Spirit, and actually this is what happened to all the old tribes. Yeah, the old tribes have an initiation for the kids in this kind of age. Tak stalo se to s ní iniciace jako od nebo bez velkého duše, když bylo jí 13. A říká, že všechny ty staré kměny měly takovýhle iniciace v tuto věku. Prostě v 13 iniciace do další část života. Because with 14 you start to do your life. You're adult. Protože v 14 začínáme dělat náš život. It's very difficult to explain to a kid with 14, you have to do this and this, and you're like, what?
you know, what? No. Je to hodně těžký, jako říct nějaký 14letýmu člověka, musíte dělat to a to a to. Oni to nepřijímají, už opravdu sejtí, že jsou, dělají svoje životy. So, we native people, what we do, doesn't matter if we come from the south or from the north, or if they come from Australia or Africa, what native people do actually always is to prepare a child till 13 to be a man or a woman, and then they have to walk on their own level. Co dělají domorodci všude na planetě, nejenom na jih, ale na severu taky, je, že vypravují ty děti až 13, jako až věku 13, být muž nebo žena, a pak oni začínají svoje cesta a svoje život. And why I'm doing this is because I want the people go again from the heart. Pantera říká, že dělá tohleto, dělá nadval, protože chce, že lidi budou zase žít ze srdce. And it's really possible to have paradise on earth if you love yourself and you're okay with yourself. Nobody can make you harm. Je to opravdu možné mít raj na světě, jestli milujete se a opravdu přijímáte se. Nikdo nemůže vás ublížit. And when we love each other, I mean, when you love yourself, so love each other is more possible, yeah, and power is less necessary. Tak když máme lásku k sobě, je to daleko lepší dávat lásku někoho jiného. A máme mít ty konflikty, mít důvody. And if you know about your power, if somebody tells you you should have fear from this and this and this, you say no, it's not me. It may be you, but not me. Thank you. Jestli znáte svoji sílu a někdo říká, musíte bát tohleto a tohleto, můžete cítit, že ne. Jako vy můžete klidně mít strach z toho, ale já ne. Ne. So, you have any question about Noel? Jsou zatím otázky? Okay. So, you want to hear more? I have a question. Yes. A lot of times when people hear that the Nagual has no morals, they're like, what is that, you know? It could be just random animal chaos, bite, kill, destroy. And I think that people have reaction like, oh, I don't know if I want to go into that. So maybe from your experience of like being in Nagual, and how do you feel it? What's the natural morality? Okay. Natural law? Moje otázka byla, že často, když lidi myslí, že ten Nagual nemá nemá morály, pak začínají se bát a nechtějí potkat se s tím, co to je. To je zvěřek, který prostě může disimulovat, dělat, co chce, bez hranice. A proto se ptala Pantera, jak to vnímá tu přirozeně morality nebo vztah být v Nagualem, v lidské tělo, v sociálním kontextu, jak to prostě vypadá, co to je. If I love myself, jestli mám lásku k sobě, if I'm really happy to be me, jestli jsem